Ahoj, tak nejdřív bych chtěl pozdravit mojich prvních 16 odběratelů. Dík moc za vás, fakt jsem rád, že tam jste. Jestli vás to zajímá, dejte si tam třeba i zvoneček, že vám ukáže, když vydám video. Budu se snažit vydávat videa teďka jakoby furt o tom, co se mi se mnou děje, jak to probíhá. Jo, do toho točím, mají jsem tam nějaké video pro děcka s kočkama, tak jestli máte děti, co mají rádi kočky, tak se může taky mrknout. No jinak, takže co bych chtěl teda říct. Trochu jsem to přehnal s aktivitou, takže mě to potom začalo hodně bolet, ale už je to takové lepší. A zjistil jsem, nesmí člověk moc dlouho sedět, jo? Takže kdo máte teda po operaci tříselné kýly, že to máte rozříznuté, místo laparoskopie, neseďte moc dlouho. Když sedíte, tak ta jizva vám se jakoby tlačí to na sebe, nějak se tam vevnitř deformuje a potom je to potom hodně takové jako nepříjemné. Je to tam cítit, že to tam je pomačkané a je to takové stůle, jo? Takže když sedět, jo, seďte, ne moc dlouho, ale postavte se, chcete se postavit, narovnat se, projít se trochu, jo, a potom se třeba dát spíš do takového sedolehu, jo. Když třeba jsem u televize a nudím se večer, že nemůžu spát, tak si natáhnu nohy, zapnu si Kingdom Come Deliverance 2 a hraju na plejáku, jo. To je jedno, někoho to třeba baví, někoho ne, mě to baví, jo, super hra za mě teda. Jinak, co mě teda nejvíc sere, tak je fakt jako to, že nemůžu cvičit. Pořád vidím, jak se zmenšuju. Já jsem teda nebyl nikdy nějak vysekaný, ale byl jsem velký, byl jsem takový medvěd. Teď už asi takový medvěd teda nejsem. Zase budu. S tím počítám. A budu točit video o tom, jo? Budu točit, co cvičím, jak to cvičím, kolikrát cvičím, co žeru, co nežeru, co bych si dal, co si dát nemůžu. A takové různé věci. No, dneska teda vlastně teda jen ten poznatek s tím sezením, jo? Moc dlouho neseďte. A opravdu nechce to podceňovat a chce to se fakt šetřit, jo. Vypadá, že bych tady neměl hlavu. A mám hlavu. No, takže díky moc. Budu rád za různé komenty. Případně, jestli máte nějaké otázky, tak to tam taky napište, já vám na to odpovím. No a to je asi všechno. Mějte se zatím. Čau a dík za slednutí.